EEU, tak to byla písnička pro Martina od Karla, anebo od celého M-rádia jsem měla říct, já nevím. Ty jsi potvora. A je to, ano, je tady pomalinku, ale určitě konec dnešního kuchtění. Tak, a je to, a už jsme dokuchtili a máme pokoření a jdeme si vyhánět moly ze sušených bylinek a jdeme si míchat různý směsi a přečíst si, kolik to má glutamátu a já nevím čeho všeho. To je opravdu potřeba sledovat, proto jsem říkal... A nebo to nečtěte. No, ono je to někdy lepší. No právě. Hmm. Hele, příští týden jsme si říkali, že dáme babičiny recepty, viď? Babičiny rady. No. Takový to, jako, že když je to přesolený, tak tam nastrouháš bramboru a tak. Přesně tak. Přesně tak, takovýhle vychytávky. Ano. Tak na to se můžete těšit příští týden, my se teď s váma loučíme, mějte se krásně, skládejte básně, mě uslyšíte ráno, Karla příští týden ve čtvrtek, já už se potřebuju nadechnout. Tak se rozluč. Papa, mějte se krásně, skládejte básně a těším se na vás samozřejmě příští čtvrtek s babičinými rady. A já zítra ráno s Alčou. Tak pa. Pa, pa.